Zdravím vás, moji farmáři a farmářky. Vítejte u druhého dílu Farming Simulator 2013. A v tomhle dílu se rozhodne, zdali má cenu točit dál tuhle hru, nebo ne. Protože z toho prvního dílu to bylo takový trochu dost chaotický a chcou po nás, aby jsme plnili mise, na které ani nemáme prostředky. Takže je to takový divný, ne? Tak uvidíme, co se stane, když nám ten týpek dodělá to pole a kolik nám třeba za to přijde peněz a tak. Jsem dost zvědavej, protože jestli se to nestane s tím něco teďka, tak nemá cenu pak točit dál, takže to zbytečně. Tak, zajízdy si to znovu doplníme. Tak, makaj. To bude v půli, myslím, že tam také i postupně zvyšuje. To je zase pěkný, tady na ty stroje všechny. Prostě na ten nápad, ale tady tomu chybí prostě nějaké uspořádání, nebo prostě tam začnete a dají vám za úkol sklid třeba tady tohle pole. Dobře, ty to sklidíš. No, až to budeš mít sklizený, no, vem si prostě třeba tam budeš mít ten. Jak se tam říká? Na ty balíky, ten balíkovač, když si to třeba vemete, udělejte si z toho balíky, hoďte ty tam, budete mít první peníze, budete mít první na zemi. Dobrá, tak si pak vemte znovu ten zasívač, je, nebo jak se všechno jmenuje, zasejte tam něco nového, co si můžete vypěstovat, pokračujte a třeba našetřete si tolik peněz na to a tak dál, že? Ale ne. No vám to prostě řekne, že najdi si ho někde na palety tam ty, jak mají ty vozíky prostě, ty dělají nějaké, to prostě to vlastně. To je jedno, vidíte, co myslím, najdi si to, prostě dones mě to za nějaký čas, sice je to úplně někde jinde, kde se přes hory dostaneš, tak, že to vůbec s tím než vidě ten balík, co máš odevzdat, a už ti to skončí, ale to je docela jedna. To je nedrtuje, jak to by tady zklamalo, no. Takže co je to tady? Obchod s vozidly, to je smíšený obchod, kde se dá nakupovat nová vozidla, nástroje, zvířata, prodávat staré potřebné stroje. Nebo zakupení se vždycky vypěstuje tak to obrovy. Tak jo. Tak já bych mohl vystoupit. Prodat. Vozidlo přímo. To nechci prodat. Musím zkontrolovat finance. Zůstatek. Uvěr minus 50. Tak to asi ne. Ale já bych se potřeboval dostat nějak, jo, tady tak. Nabídka obchodu. Tak jo, to jsem tady mohl prodat, že tam ty traktory, co jsem viděl. Ten pěkný. To si zase musí nechat, že už je to tady takový trochu hezčí. Ty jo, tady to bych chtěl někdy mít tady takovýhle čelní nakladače. Tohle no, tu vidlici chtěli na palety. Vidlice na velké balíky. Řezačka, bych potřeboval vidlice na hnoj, to nechci. No, to už se mi trochu víc začalo líbit teda. Co tady tohle? Strvačný. Chtějí sklízet svou vlastní kukuřičnou píci. Tak já kukuřici nemám. Řezačka. Jo, takový drahý. Sklízící brambory. Řepu. OK, to zatím nepotřebuju. Ty brďa. Je to kultivátor. Pluhy, to nechci. Secí stroje mám. Rozmetovač hnojiva mám. Rozprašovač. To zatím nemám. Rozmetovač hnojiva. Žací stroje. Ty, co to je všechno pro boha? Jo, to je na trávu, já. Obrace, nakladací, balící technika. Přivez na balíky, to bych si mohl koupit. Válcový balíkovač. Čtvrt, no něco takového.
přepravník jenom vykonal sběr a skládání velkého počtu balíku. Vysílání se na číslami do válcových balíků. Krmící. To asi není ono, že? Váhy to nechci, různé. To nechci, traktory, takže to bych potřeboval něco takového teda. Aha, ale na to asi nebudu mít, když je to z tohle. No, tak já bych asi tam ze srandy vemu nějaký ten úvěr teda. A budu to nějak potom asi splácet. Takže když vemu půjčit si, potřebuju tam tak, abych měl 150. Tak, se na to mrknu, úvěr. Potřebuji ještě víc, aby jsem měl. OK, asi tak nějak. Tak, typek mě tam jezdí a já si koupím balíkovač, tak uvidíme, co to pak udělá všechno. Ta paráda. Se teď zadlužím hnedka ze začátku. Ale co naděláme? Nebo tady tenhle. Svalím čistá nevěřitelce. Tak co je lepší? Koupím rovnou tady ten. Zpět. Když se vymkl veškeré kontroly, potřeba ho zkrátit, co nejdříve to bude možné. No, a když se podívám, co je potřeba na to? Žací stroje. To je ono, že? Můžu vyzvednout před obchodem. Aha, jak to tady mám pak nějak dopravit zase. No, to nejedno, no, teda. Tyjo, co to je? Oh, shit. A jak blbě se to ještě vlastně zobrazuje. Tak to jo. Vypnout ten trávy. Potřeboval vědět, jak tohle. Kde to teda nějak přesně je, protože aby mě nedošel čas. 10 kiláků zahodil. To je super. To jsem si radši měl koupit něco jiného teda. Prachy mě zase ubývají, super. Teď mě budou ubývat, asi je pořádně. A teď tímhle bych si mohl teda vydělat, no. Akorát než tam dojedeme, tak to bude zase po dalším dílu. Tak bych mohl znovu začít natáčet nějaký teda novej. Aspoň nám to vyjde na trochu. No ale makám, makám. No ano, tak kdybych jel po cestě, tak tam možná už se jde. Přeci jenom s tímhle tady v těch horách je takový dost neefektivní. To omezení bych chtěl nějak vypnout. Takže kdyby se to tady prostě rozjelo, tak to je. A to je, že devítka přiblíží v mapu. Nebude to tady tahle devítka. Ty brďo, to je ještě pěkná dálka docela. Tak to teďka teda kašlu jako, já tam dojedu a pak vám dám zvědět, jestli jsem tam teda dojel vůbec, jestli normálně, bože, to jsem neměl kupovat, musím si koupit normální sekačky. No, kašlu to, uvidíme se na místě.